Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Zdravím z Prahy. Zapnul jsem to teď, protože tady ještě pojedu asi pomalu, ne po dálnici, tak by to nemuselo tak učet. Obraz bude nakřivo, já to vždycky pak otáčím při editaci, no to je jedno. Hele, politika dneska. O víkendu jsem pokecal se švagrem, to můžu prozradit asi. A po politice a tak, a on má taky dost dobrý vhledy, oba dva to sledujeme docela. Takže mám z toho nějaký jaký poznámky pro sebe a to rozeberem. O tom, jak Babiš vyhraje předčasný volby, to je. Ale to jste si přečetli v titulku. Tak jdem na to. Jak mám tenhle setup, tak se mě nedaří koukat do ty kamery. Když tam chci mrknout, vždycky koukám na tu obrazovku, no to je jedno. Už mám zkušenost, že když rozjíždím ty videa a když se pokouším to nějak říct, jak jsem si předplánoval, tak to stojí za prd. Takže jdu k rovnou k věci. Babiš a předčasné volby. Samozřejmě se teď vyjednává o vládě a je zajímavý to s tím ČSSD, že vyjednávají ty ministerstva, kolikujou si pozice, že ČSSD by chtělo ty slový ministerstva a ano, jim dá jenom jedno. Ale prostě podle všeho to tak vypadá, že se Babiš chystá na předčasné volby. Podle mě má nějaký zase interní analýzy, průzkumy a oni takový jsou, že kdyby byly ty předčasné volby, tak ano, ještě vyhraje ještě stejně suverénně, ne víc. To je i v průzkumech a oni si to taky nechávají zkoumat, ty strany. Takže podobně něco jako Mayová v Británii, která zjistila, že má šanci, tak pak do toho šla a podělala to. Tak Babiš do toho půjde taky takhle a nepodělá to a vyhraje to, ty volby. To je ten scénář, který chci rozebrat. Myslím si, že je hodně pravděpodobný. A pokud vycítí příležitost, že může jakoby mazaně ty, vyvolat ty předčasné volby a svalit vinu na někoho a zároveň budou hrát ty průzkumy do not, tak prostě do toho bude i hned. Jo. Aby vytěžil prostě, on má všechny plusy, co k tomu může mít, tak prostě má dopředu. Co to indikuje asi podle mě nejvíc, jsou v tuhle chvíli ty jeho spanilé jízdy po krajích, kdy podepisuje petice s Ťokem za obchvaty místo toho, aby to Ťok zařídil. Ty vole, víte co, jo? Vy to prostě to Babiše se na to dívá, na ně díváte tím kritickým okem, tak to prostě je už k smíchu, to jeho konání, jo. Ale ty lidi, co mu fandějí, tak to prostě stačí a funguje, jo, a zase má ten svůj tak na bránu. Já jsem nedávno točil tohleto video na Babiše, jak je nejlepší politik, tak tohle je druhý díl toho, jo, protože Babiše budeme chválit i v tomhle videu. Chválit. Super byl k těm jeho výjezdům, byl od Farského na Facebooku příspěvek, což si přečtu jen lidi, co sledují Farského na Facebooku. Jo, takže nic moc, já ho ani nesleduju, ale volajkoval to někdo, kdo sleduje z mých přátel. Tak tam vyjmenovával, jak prostě Babiš slibuje, že přidá mateřským školkám a přitom, když starostové v minulém volebním období navrhovali přidat školkám, tak to ano, zamítlo. Stejně tak Babiš navrhuje přidat peníze obcím na opravu silnic, protože obce, na rozdíl od ministerstva, mají připravené projekty. Tak to slibuje, že jim přidá, ale když v minulém období tohle to sami navrhovali starostové, tak to zase ano, v čele s Babišem zamítlo. Jo. Takže prostě populista nejvyššího kalibru, ale hlavně, že ví, co mediálně funguje a umí to pak dobře na Facebooku prodat a tak. Takže to jsou ty jeho spanilé jízdy, prostě se poučil se od Zemana taky, ale od prostě amerických poradců a ta permanentní kampaň, jo, která se takhle dělá a takhle na místě nejvíc. A samozřejmě na těch místech, no to je jedno, kde se vybere. Tam, kde může porazit, kde může nasát ty voliče, kam cílí, jo. To, jak v prvních volbách nasával voliče od ODSky a víc těch jako pravicových, tak teďka nasával zase od ČSSD a komunistů, v SPD moc ne, takže jezdí do měl by jezdit do těchto krajů. Já jsem ho nesledoval, kde všude jezdím, je takhle fakt ukradený, jako jo. Takže tím si to pojišťuje. Ale pak, co se týče samotných voleb, tak do toho samozřejmě může vrazit ty prachy a může stavět ten příběh dál. Jo, to je strašně důležitý, jo. Předčasné volby, to je jakoby takový nechtěný druhý pokračování těch standardních voleb. A ty strany na to musí nějak navázat, jo. Proto třeba ČSSD v těch volbách by pohořela, podle mě, jo. Stejně jako ty všechny anti-Babiš strany, jo. TOP 09, starostové. Tam strašně by záleželo na té politické účasti. Teď se ta společnost aktivizuje těma protestama a tak, a je to prostě tenhle ten tábor proti Babišovi, Zemanovi, komunistům a SPD. Hele, zase bylo to Zemana, ještě tady myslím. Takže by strašně záleželo, jak by se aktivizovali ty občani. Ale podle mě by to naházeli těm vítězům, jakoby by se dalo říct. A ty, kteří můžou stavět nějak ten dál svůj příběh. Autenticky, jo, ta autentičnost a věrohodnost je strašně zásadní. Takže proto Babiš, ten prostě, i když se plácá v té vládě, tak se má furt na co vymluvit. Jo, to oni se mnou nechcou spolupracovat.
může to, že maká, protože prostě něco dělá, když se tam nic neděje, ty vole. Oni jako vláda nic moc dělat nemůžou, jen vyhazovat ty lidi. A zákony chystají všichni a prosazují víc referendum SPD. Druhý byla ODSka. Je to správně, jo. ODSka, ta by zřejmě, tyjo, to je otázka. Ty, tam to vypadá, že oni nic nedělají, takže ty by těžko stavili ten nový příběh. Jo, takže ty by dostali tak stejně, ne-li mín, jo. Ta by na to moc nevydělala. Záleží, čeho by se ty témata chytly, co by se řešilo a tak, no. A kritika Babiše, to už nestačí, to už jsou komentáři proti Fialovi a tak jsem čet. Kolega mi dohodil na neviditelným psu. Prostě o tom, jak by ta ODSka má takových možností mít svůj narrativ, svůj příběh. O tom, jak chtějí normální stát, bez byrokracie, pro podnikatele a tak, ale oni furt jede u toho antibabiše a takovou jakoby havlistickou notu, co se týče nějakých lidských práv a tohle. To je zvláštní. Jo, ale ten Fiala má takovou tu divnou pozici, kdo ví, jak silnou. Tak už jdem na dálnici, tak to bude učet. Já budu křičet. Takže ODSka. Komu fakt fandím v těch předčasných voleb, kromě Babiše, teda jak jsou samozřejmě Piráti. Jo. A já bych je volil, určitě. Od Lidovce ne, i když mi hrozilo, že kvůli mým hlasu nepostoupí, tak já chci ty Piráty podpořit, protože ty mají hodně co nabídnout. Možná tady odkročím od toho, co jsem chtěl pak říct, pak se dostanu k těm dalším stranám, a ty už nejsou tak relevantní vlastně. Protože co oni třeba mají, a má to i ten Babiš, a čím jakoby fakt máte tak na branku, nebo čím jakoby fakt exceluje, je ta jeho pracovitost, jo, s kterou machruje, až mu praskají žilky. Ale ví se toho, to už je ten jeho příběh, o něm všichni vědějí, že v 5 ráno posílá SMSky, to už se o něm psalo ještě před prvníma volbama, a to dělá furt doteď, a živí tenhle příběh, že fakt jako maká. Jo, a může říkat, nekecáme, makáme, všichni ostatní si z toho můžou dělat srandu. Ale on prostě to fakt i zároveň dělá. A tohle mají i ty Piráti, ale, jo, a docela to i prodávají. Jo, to znamená takový ty historky, že jsou v 8 ráno, všichni poslanci jsou v poslanecký sněmovně a jsou tam sami, že jo. A tak. A to je věrohodný, to taky oni dělají a prostě mají teďka ty streamy, zase to vidějí, ty, co sledují na YouTube. Jakoby streamy z poslanecký sněmovny, vždycky z kanceláře poslance, už jich tam měli takhle pár, super věc, podle mě. Ty brou ty své zákony a hlavně zase jsou konzistentní, když se řeší se to referendum, čili s tím referendem oni jsou vidět a jsou za to kritizovaný. Mě zrovna to jejich referendum mě nevadí, jo. Mě vadí přímá volba starostů, hejtmanů a tak, protože to bude strašně drahý a zase z takových peněz se vyhodí za ty kampaně, místo toho, abyste peníze dali použít na něco lepšího. A tak, jo. Ale referendum mě zase tak nevadí, když nebude o těch důležitých otázkách, protože se stejně pořádně nikdy žádný nesvolá a tak, jo. To prostě nevím. Ale takže s referendem jsou ve hře, ale oni říkají, to není naše priorita, my to řešíme, protože se to řeší, tak jsme konstruktivní, jo, a nabízíme to naše řešení, ale my máme jiný priority a chtějí ten zákon o lobbingu nasadit a tyhle věci, tak snad to dotlačí do té sněmovny tak brzo, aby to mohli prodat minimálně těm svým voličům. Oni musí aktivizovat ty, co jim ten hlas dali, a podle mě to se jim povede, protože jsou autentický pořád stejně a ještě líp, jo, a v tom parlamentu jim to sluší. Takže by mohli získat ještě další body, protože zároveň to byly vítězové z minula. Jo. Takže těm vítězům se ten hlas v předčasných volbách hází dobře, protože vidím, měli hodně, ty snad dostanou, hodím jim to tam. Jo. Tím budou trpět všechny ty ostatní strany. Zajímavá kapitola je SPD, teda, takže jdem dál. Jo, jsem byl nějaký Číně úplně defaultní, stofu jsem si tam dal. To mě nebude dobře, dneska to bylo moc zdravý jídlo. SPD, to je zajímavý. Já si myslím, že SPD pomalu začíná vyhořívat, jo. Protože prostě už jsou jak kolovrátek, jo. Okamura je tak jakoby ostřelovaný a on se tomu jakoby brání, ty jeho voliči to jakoby žerou, ale prostě to už jsou tak hysterický ty výkřiky, třeba proti těm demonstracím, když prostě ty poslanci píšou o vlasti zrádcích a novým Majdanu, tak ať si trhnou prostě. To je co, jak když ví co, že tlažení koskama bude někdo útočit. Nesmysl prostě. Normální demonstrace, které jsou normálně v demokracii běžný, a to, že se aktivizuje společnost, to je to, co chce Zeman, aktivního občana, tak jsou aktivní občani. A co jako, když se nic neděje? Když můžu demonstrovat alt-right, jo, proti muslimům, tak můžou přece demonstrovat i lidi takhle proti Babišovi třeba, jo, a milion chvilek pro demokracii, teda milion chvilek, jenom milion chvilek CZ, jo. Pokud neznáte milion chvilek CZ, běžte podepsat. Takže už jsou taky vyhořelej ten Okamura.
Jo, ten furt tlačí to referendum, to se tak rozmělnilo. Teď už i ČSSD připravuje svůj návrh a komunisti mají svoje referendum. A všichni najednou vždycky chtěli referendum. A může Okamura machrovat, že to jakoby udělal on. Ale prostě ten úspěch je takový jakoby nějaký, mám pocit. Islám uprchlíci, to už je taky ohraná písnička, žádný tady zase nejsou. Teďka Žolík, Duchoce Zbaková, to psali teďka Tabery v Úvodníku v Respektu, hned použil Duchoce Zbaková jako argument proti SPD. Jo, nejsem já v tom jedinej. Tak prostě tohle se dá vždycky jako vytáhnout, tak prostě oni radši by měli pomlčit v tomhle. Jo, prostě ty dostanou taky svý hlasy, taky byly tak nějak vítězové, ale spíš by si myslím, že jim to spadne. A hodí to radši tomu Babišovi. Jo, nebo i třeba to Pirátům asi, ne, komunistům, to je otázka. U toho ještě se zastavím u Okamury, protože jsme se bavili zase s tím švagrem. O tom, že vlastně ty volby vyhrává kombinace pragmatismu a ideálů, jo, nebo takhle. Já jsem to pak specifikoval, že ideály vyhrávají volby, a autenticita jsem teda říkal, a pragmatismus pak jakoby, no, ideál v kampani vyhraje volby a pragmatismus při tom vládnutí pak jakoby dělá úspěšný vládnutí, jo. To jsme se i bavili, v jednou videu jsem to řešil u těch prezidentů a tak. Takže, a já jsem říkal, že Okamura, že má ideály a proto vyhrává. Okamura nemá žádný ideály, to je to business projekt. A říkám, jo, my dva víme a spousta lidí ví, že to je prostě business projekt, Večerníček, jak za ním stojí. A Rusáci jsou na ně napojení, to byla dobrá reportáž v Respektu. Jo, takže pokud chcete mít nějaký náboje na Okamuru, tak náboj je, že prostě lidi v jeho okolí jsou napojení prostě na Rusko. Jo. Věřte si, čemu chcete, jo, ale prostě je to tam docela věrohodně popsaný, to bylo. Byly nějaký dva Respekty zpátky, kdyby vás to zajímalo. Když tak, kdyby to fakt někoho zajímalo a chtěl důkaz, tak já si najdu v Kindlu to číslo, kde to je a řeknu vám, napíšu vám, co to bylo. Napište do komentu, když to. Takže ideály, jak už to je business projekt, dobře. Ale říkám, ty ideály má pro ty jeho voliče. My jeho voliči nejsme, my jsme ho prokoukli. Ale ty lidi, co mu věřej, tak jim ty ideály dává. Ne islámu, ne teroristů, přímá demokracie. To jsou přesně ty slogany ideály, tam jsou. A pragmatický vlastně nakonec taky tak nějaký se ukázal, že je, jo. Takže já říkám, že moc nedostane, ale jo, asi by taky dopadlo stejně. Komu by ty Piráti vzali ten hlas? No právě třeba lidovcům nebo starostům a tak. Protože se dostáváme k těm slabším stranám. ČSSD, přeskočil jsem někoho, asi ne. Komunisty, no, ty budou mít stejně jak teď, jo. Ty jsou možná trošku mít. No, ty taky ten příběh novej nějaký nevymyslej. A spadli brutálně v minulých volbách, takže jakoby těm žádný růst asi nehrozí, jo. Dostanou to svý. ČSSD je strašně zajímavá teďka s tím Zimolou a Hamáčkem. Protože v tom jednání oni se špinějí teď od toho Babiše. A kdyby byly předčasné volby, tak jako vytvoří si nějaký nový příběh. Hamáček říkal, chcem ty byty podstavět a já nevím, co ještě mají teď to referendum. Já si představuju levici, že má podporovat nepodmíněný příjem a 30-hodinový pracovní týdny a takovýhle věci, no. A ne, jsou takový ty furt jejich témata, no. Zajímavý je tam ten Zimola, který je docela dost autentický, ale prostě plácá se v těch vyjádřeních, podporuje jako Zemana, tak je to takový rozkol tam, ale když se ten tandem sehraje Zimoli Hamáčkem, tak to tak nějak může fungovat. A jestli Hamáček dokáže zaktivizovat tu stranu, což tomu úplně nevěřím, že to nebude tak rychle, protože to je dinosaurus ta strana a má další problémy typu peněz a tak a tohle všechno řešit. Záleží, jak by rychle byly ty předčasné volby. No. Podle mě ta ČSSD by zase přišla a další lidi by přišli třeba k tomu Babišovi. No a pak tam jsou ty strany, které jsou na hraně. Lidovci by se tam dostali, možná by trochu spadli kvůli mým hlasům, kvůli by přišli. Oni to taky dělají tak nějak jako velmi fajn, jo, ale prostě zase na to ty lidi, noví voliči kašlou, potřebují prostě ten příběh, já už to opakuju, jo, a nějaký ty dály něco prostě, co zní v těch médiích, a zase jenom Antibabiš a tohle a tamhle. Jurečka je docela dobrý na Facebooku, ale má tam stejný podíl jakoby trollů, jako těch, co podporují. Zdechovský, můj favorit, Jerovecký, ten by předčasný volby nestihl do České republiky asi. Toho jeho čas ještě přijde asi. Takže, ale ty tam zůstanou, no, ale samozřejmě na hraně je TOP 09 a starostové. Dokonce věřím tomu, že ty starostové by se tam dostali spíš, než TOP 09, protože starostové budou mít furt ten vibe, co měli.
teďka se tam dostali, takže ty lidi mají tu jistotu, ale za hranici 5%. Museli by nějak tu kampaň postavit, jo, a tak snad by na to měli prachy. Ty lidi by je podpořili znova, ty mají fakt furt ten éto svůj. Ale zase, teď nebyli o nich slyšet, nemůžou nic dělat, jsou v té slabé opozici a zase jenom proti Babišovi. A ten Farský má jakoby dobrý hlášky. I se projevuje, jakoby má i takový zkratky až populisticko-propagandistický, jo, ne úplně fér. Což může zafungovat. Ale nevím, no. A ta topka... Teďka mají toho Pospíšila. A to je zase taková kontroverzní figurka, já o něm nevím, co si myslet. A spíš jsem slyšel ty negativní názory na něj a může se do něj navážet jako negativní kampaň typu otepouští a takovýhle věci, jo. Tak to je prostě pak těžký se v tomhle som se nějak probojovat. Takže tak. Řekl jsem všechno ideál pragmatismu, 16 hodin, předčasný volby, jo. To byly ty moje poznámky, co jsem měl v mobilu. Napište mi, co si o tom myslíte, budou předčasné volby, nebo se domluví s tou ČSSD, jo. Já si myslím, že fakt, jo, tak 60 na 40, že budou ty předčasné volby, no 70 na 30 klidně, jo, že to by ta ČSSD musela hodně uhnout, a jestli dostanou blbý pozice a ještě chtějí udělat to referendum, no, navigace spadla, já věřím, že prostě to referendum, kdyby to nebylo úplně jako košer, takže to ty straníci nedovolejí, jako, i vzhledem k tomu, jak kolem toho se bude hrát nějaká mediální hra, jo. Takže tak. Takže to mi napište, co si o to myslíte. Pokud se vám video líbilo, hoďte like. Pokud jste u mě poprvý, tak se podívejte na další videa, dejte odběr. Já jsem sice jakoby sluníčkář a Havloid a tyhle věci, ale dokážu pochválit i Zemana, Okamuru moc ne. Ale Babiše, jo, rozhodně. Ten je prostě ten jednoký krám mezi slepěma, jak jsem říkal v tom minulém videu. Na to se určitě mrkněte, je to dobrý. A tak. Zítra pozítří ještě jezdím někde. Hele, a bonus, než se úplně rozloučím, dneska jsem byl ještě na pohovoru, na dalším kole ještě bude jedno kolo, protože ten potenciální šéf furt nemocný. Tak to bylo dobrý, říkal, že mi chce určitě vidět dál, tak doufám, že se to podaří, rád bych tam pracoval a říkám to tak i kvůli tomu, kdyby tohle video viděl, protože jsem byl přes Skype dneska a říkal, no já jsem viděl i ten váš YouTube kanál ještě předtím, než jsem si to přišel v tom životopisu, tak jste slavný. A říkal, no super, tak to bylo asi nějaký to politický video. Tak dobrý. Takže pokud chcete zlepšit svoji šanci na pracovním trhu, tak to čte na YouTube a dějte si tam reklamu. Tak jo, to už je fakt všechno. Takže se mějte a u toho dalšího videa, který buď bude ještě z pracovního auta, nebo už z mýho, se uvidíme. Tak, čau. Podíval jsem se do kamery. Jo. Chtěl jsem natočit nějaký outro s hudbou z Rádia 1 a jsou to nějaký depešáci nebo něco a to je tak pro moji ženu, ne pro mě. Takže nic nebude a je to takový ten nudný outro. Tak.